Další akcí pod taktovkou radnice, na které byla přítomna jak sama oslavenkyně, tak členové klubu Olympioniku, byl slavnostní večer, který se konal ve středu 12. září v kulturním domě. V průběhu večera došlo navíc k řadě zajímavých ocenění. Slavnostní večer byl mimořádnou událostí letošního ročníku a byl šitý na míru a dle vkusu slavné oštěpařky a čestné občanky Kopřivnice, o které je známo, že miluje folklor a lidové písničky. Při příchodu hosty vítala cymbálová muzika Jaroslava Čecha z Uherského Hradiště s primášem Janem Rajmicem. Kapelu pojí s manželi Zátopkovými úzká vazba. Už od studentských let se příležitostně setkávali při muzice v hradištských sklípcích. V průběhu večera se dále představila domácí cymbálová muzika Pramínky, hrající písně z Lašska a Valašska. Ve folklorním duchu se neslo také vystoupení dětí z mateřské školy Ignáce Šustaly a velký potlesk sklidili i zpěváci ze základní školy Emila Zátopka pod vedením učitelky Nedialkové za originální interpretaci písně o Daně Zátopkové, která byla složena speciálně pro tuto příležitost. Sportovní část programu reprezentovali mužoreti z místního recesního spolku Direkt a přítomnosti slavné olympioničky využilo město také k tomu, aby ocenilo osobnosti s mimořádným přínosem pro kopřivnický sport. Gratulace a pamětní plakety převzala plavkyně Petra Klosová, atletka Lenka Masná a hokejisté Radek Bong a Václava Varaďa. Dana Zátopková dále předala lašskému běžeckému klubu Kopřivnice a maraton klubu Kopřivnice oficiální souhlas, aby po svém letošním sloučení používali název Atletický klub Emila Zátopka. Součástí programu byly krátké videosestřihy natočené s Danou a jejími přáteli. Pozvaní hosté se díky nim mohli dozvědět například to, že skvělá olympionička také velmi pěkně maluje, co má ráda a jak je štědrá. Všechny tyto sestřihy a další zajímavá videa jsou součástí DVD, které vzniklo jako dárek nejen pro paní Zátopkovou, ale také pro všechny organizátory a aktivní účastníky Emilova běžeckého memoriálu. Já ti dám co, ale na stole tam mikrofon. Tak tady prosím. Tak, nám všetkým na zdraví.